Dobré ráno vám přeji, všechny vás zdravím, kdo jste tady v kapli, vás, kdo se nás díváte přes techniku. Máme krásné ráno a tak se scházíme jako boží lid a věříme v boží zaslíbení jeho přítomnosti. Pán Ježíš slíbil, že bude uprostřed svého lidu a protože on je věrný, tak se můžeme té věrnosti chytit té jeho věrnosti a spolehnout na to, že bude uprostřed nás. Začnu čtením ze Žalmu 24. Kdo vystoupí na Hospodinovu horu? Kdo stane ctí na jeho svatém místě? Ten, kdo má čisté ruce a srdce ryzí. Ten, kdo nezneužije mou duši. Ten, kdo nepřísahá lstivě. Ten dojde požehnání od Hospodina, spravedlnosti od Boha, své spásy. To je pokolení těch, kdo se na jeho vůli dotazují. Ti, kdo hledají tvou tvář, toť Jákob. Stišíme se k modlitbě. Pane, před tebou jsou všechna srdce odhalena. Ty znáš všechny naše touhy. Před tebou není skryto žádné tajemství. Očisti nás Duchem Svatým, abychom tě mohli milovat a vyvěšovat tvé svaté jméno. Ano, pane, očisti nás svou pravdou. Dej nám odvahu podívat se pravdě do očí. Ukaž nám, pane, jaké jsou naše ruce. Odhal nám, jak vidíš naše srdce. Ukaž nám, jestli je ryzí a přímé, nebo je někde křivé a dvojaké. Tak, pane, prosíme, aby si posvítil svou pravdou na nás. Pomož nám k upřímnosti před tebou. Ty jsi, pane, v nás zapálil touhu vystoupit na tvou horu, být s tebou. Ukázal jsi nám, jaké je být ve tvé blízkosti. A tak tě, pane, prosíme dnes, aby si umožnil setkání s tebou samým a s tvým slovem. Chceme být ti, kdo se na tvoji vůli dotazují celým srdcem. A tak, pane, tady jsme před tebou jako tvůj lid a prosíme o tvoje požehnání pro každého z nás. Amen. Jdeme zpívat první píseň. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. V nebesích, v nebesích. Je totiž jeden Bůh a jeden prostředník. Mezi Bohem a lidmi člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné, za všechny jako svědectví. Jako svědectví v určený čas. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. V nebesích, v nebesích. Je totiž jeden Bůh a jeden prostředník. Mezi Bohem a lidmi člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné, za všechny jako svědectví. Jako svědectví v určený čas. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. Radujte se a jásejte, neb máte hojnou odměnu v nebesích. V nebesích, v nebesích. V
Poprosíme o první čtení, které bude z žalmu 22. Žalm 22, verše 1. až 12. Pro předního zpěváka podle laně zaraných červánků žalm Davidův. Bože můj, proč jsi mě opustil? Daleko spása má, ač o pomoc volám. Bože můj, volám ve dne a neodpovídáš. Nemohu se stišit ani v noci. Ty jsi ten svatý, jenž trůní obklopen chválami Izraele. Otcové naši doufali v tebe. Doufali, ty jsi jim dal vyváznout. Úpěli k tobě a unikli z maru. Doufali v tebe a nebyli zahanbeni. Já však jsem červ a ne člověk. Potupa lidství, povrhela lidu. Všem, kdo mě vidí, jsem jenom prosmích. Šklebí se na mě, potřásají hlavou. Svěř to Hospodinu, ať mu dá vyváznout, ať ho vysvobodí, když si ho oblíbil. Ty jsi mě vyvedl z života matky, choval jsi mě v bezpečí u jejich prsou. Na tebe jsem odkázán už z lůna. Z života mé matky ty jsi můj Bůh. Nebuď mi vzdálen, blízko je soužení, na pomoc nikoho nemám. Děkujeme a zazpíváme ještě jednu píseň. Píseň lásky smí svému pánu, svému králi. Vděčný jsem, když přijdeš k nám, za tvou přízeň, za tvou blízkost. Jsem rád, že smím být dítětem tvým. Není nic, co chtěl bych víc, než být v tvém náručí, ve tvém náručí, ve stišení, blízko ti být, ve tvém náručí. Zpívat píseň lásky smí svému pánu, svému králi. Vděčný jsem, když přijdeš k nám, za tvou přízeň, za tvou blízkost. Jsem rád, že smím být dítětem tvým. Není nic, co chtěl bych víc, než být v tvém náručí, ve tvém náručí, ve stišení, blízko ti být, ve tvém náručí. Ve tvém náručí, ve stišení, blízko ti být, ve tvém náručí. Čtení bude z druhého listu Korinským, ze 4. kapitoly od 7. verše. Takže 2. Korinským 4. kapitola od 7. verše.
Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrno, že tato nesmírná moc je boží a není z nás. Na všech stranách jsme tísněni, ale nejsme zahnáni do úzkých. Jsme bezradní, ale nejsme v koncích. Jsme pronásledováni, ale nejsme opuštěni. Jsme sráženi k zemi, ale nejsme poraženi. Stále nosíme na sobě znamení Ježíšovy smrti, aby i život Ježíšův byl na nás zjeven. Vždyť my, pokud žijeme, jsme pro Ježíše stále vydáváni na smrt, aby byl na našem smrtelném těle zjeven i Ježíšův život. Poklad v hliněných nádobách. Takhle jsem nazval i takový nadpis pro to kázání a i pro dvě další kázání. Takže bychom to měli mít takové tři neděle za sebou, v tom postním období, kdybychom se zamýšleli nad tím pokladem v hliněných nádobách. Jaký poklad? O jakém pokladu se tady mluví? Souvisí to s veršem předtím. Vlastně to i tak uvádí ten text. Tento poklad máme však v hliněných nádobách, říká Pavel. A jaký poklad myslí? V šestém verši je. Neboť Bůh, který řekl, ze tmy ať zazáří světlo, osvítil naše srdce, aby nám dal poznat světlo své slávy na tváři Kristově. Říká Pavel. Že Bůh, který řekl, ať ze tmy zazáří světlo, osvítil srdce a dal nám poznat světlo své slávy na tváři Kristově. Takže tím pokladem, co je tím pokladem teda? Tak je to to poznání Boží slávy na tváři Kristově. Je se to v srdci, to srdce je osvícené, že jo? Ten, který řekl za tmě, to září světlo, tak nějak řekl a bylo světlo v tom našem srdci a nám bylo jasno, že Kristus, že je Boží sláva, že na něm je Boží sláva, že to je něco slavného, něco hodnotného, něco, prostě najednou to obyčejné bylo prostě pro nás to vzácné. Takže jsme poznali Boží slávu na tváři Kristově. A to je ten poklad. A můžeme říct, že tím pokladem je Kristus, který prostě je tím světlem, že jo? A to naše odhalení, kdo on je. Že je král slávy. No a tento poklad by náležel do krásné zlaté nádoby, nějaké zdobené, nějaké s diamanty a drahokamy, do nějaké vzácné nádoby by patřil. Ale, a to je ten paradox tady, ten vzácný poklad je v nádobě z hlíny. Jak to v té době bylo, možná trošku takové dobové nahlédnutí nám dává 2. Timoteovi, kde Pavel píše Timoteovi, 2. Timoteovi 2.20. Ve velké domácnosti nejsou jen zlaté a stříbrné nádoby, nýbrž i dřevěné a hliněné. Jedny pro cenné věci, druhé na odpadky. Takže domácnost ten tehdejší světa, že jo, nějaká vzácné nádoby, nějaké vzácné věci, a pak jsou tam dřevěné a hliněné, do kterých se dává něco nepotřebného a odpadky. A teď vlastně chce říct, i tady vlastně ten příklad, který používá apoštol Pavel v 2. listu korinským, že ten poklad je prostě v něčem hliněném, něčem, do čeho se dávají odpadky. Něco nepatřičného. Tak já jsem přinesl takovou jednu nádobu z hlíny. Je taková hliněná, daroval nám jeden náš kamarád, který pracoval v té dílně, kde se vyráběla. Tak jsem jich tak přinesl na ukázku, aby jsme mohli trošku vidět, ale myslím si, že to je taková jako hezká nádoba, jako, že to je taková, že jo, už jako zušlechtěná, do které bychom třeba dali i něco hezkého. Ale trochu to i jako, ale zároveň ukazuje tu, proč z hlíny, že jo, proč z hlíny. Hlíny, které je všude hodně, která je vlastně takový prach. Hlína je vlastně takový, že jo, něco zetlelýho, něco dohromady.
uplácá se z toho něco, pak se to usuší nebo vypálí a je z toho nádoba. Ta nádoba je křehká. Jsem se ptal Danušky, jestli bych to mohl tady rozbít, aby bylo vidět, že to je křehký. A říká, že to je škoda. Takže není to tak úplně nehodnotná nádoba. Ale je to prostě něco křehkého. Že jo? Je to vlastně taková hlína, které se dá nějaký tvar a nějaký užitek. Ale pořád je to kus špinavé hlíny, která se dá do pece. A teď, co tím ten Pavel chce říct, co tím chce ukázat? To spojení, ten vzácný obsah, ten poklad a ta nádoba, která k tomu nepatří, která je obyčejná. Je to vlastně takové spojení toho vzácného v nás, toho pokladu. Prostě to, že toho, co je v nás vzácné a nějaké té schránky, do které je to vložené. A jak to bude fungovat dohromady? Jak to vlastně propojit? Jak to může být propojený? Je to tak, že ten vzácný poklad toho božího zjevení a toho, že prostě Bůh nám odhalí sám sebe, že se to vloží do té nádoby a najednou z té nádoby je zlatá nádoba, kterou všichni obdivují a řeknou si, je, to je ale, jako, z toho si sednu na zadek. Jak je to vzácný a hodnotný. To tady není. Prostě pořád je to hliněná nádoba. Co tam vlastně potom dál je? Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby bylo patrné, že tato nesmírná moc je boží a není z nás. Vlastně pořád má být nějak poznat, že ta moc je boží a není z nás. Je to pořád nějak poznat, že my jsme křehcí, ale to, co nás činí dobrým a nějakým prostě hodnotným a vším, co jako vyhrává, to, co je úspěšné, tak je prostě boží moc a boží milost a boží sláva. Takže někdy to máme takový postoj, jakože prostě když teda přijmeme toho Ducha Svatého, tak se vlastně všechno bude dařit a bude to všechno jako dobrý a budeme vyhrávat a bude to všechno dobrý. Ale prostě tady říká Pavel, prostě tak to není. On říká, na všech stranách jsme tísněni. Nejsme zahnáni do úzkých. Jsme bezradní. Pavel říká, já jsem prostě chvílema bezradný. Nevím si rady. A to nejde dohromady s tím, že člověk přijme jako Božího Ducha a přece tak přece Duch tě vede a přece už všechno víš a máš odpověď a všechno. A on řekne, já si nevím rady. A vlastně říká, to je projev té křehké nádoby. To je prostě hliněná nádoba, to je obživená, to je uplácená hlína. Ta není sama o sobě to super, nebo to s tou boží slávou. Ta sama o sobě je pořád hlína, ale jsme bezradní, ale nejsme v koncích. Prostě ta boží sláva se projeví, ale zároveň je i vidět ta naše slabost. Pak je tady jsme pronásledováni. Lidé nám často něco vyčítají, říká Pavel. A když čteme ve Skutcích, ten jeho život, pořád někdo proti němu něco má. A vlastně on to myslí dobře, ale vlastně schytává ránu za ránou. A křivě ho obviní a pořád mu něco vyčítají a špatné úmysly mu vyčítají a pořád ho za něco chytají. A on říká, my jsme pronásledováni. Vypadá to jako, že jsme ti zlí, že jsme ti špatní. Ale přitom, když přece nás je boží sláva, měli by přece lidé to uznat a měli by říct, ano, tak to je, ten má pravdu a to je ten to myslí dobře a to je, tady je boží sláva. Není to tak. Říkám, oni nás pronásledují. Něco nám vyčítají. Ale zároveň říká, ale nejsme opuštěni, nejsme prostě vydáni na pospas. A jsme sráženi k zemi. Tak taky není obraz někoho, kdo jako nějak vede vítězný život v nějakém takovém povrchním pohledu. Prostě Pavel zakusil, že byl srážený k zemi. Nějak obrazně, možná i doslova.
ho to srazilo. Ta křehkost, slabost, lidská slabost, prostě ho, že byl sražený k zemi. Ale nejsme poraženi. A vlastně to shrnuje, říká, stále nosíme na sobě znamení Ježíšovy smrti, aby i život Ježíšův byl na nás zjeven. On tady vlastně říká, že aby ten život byl zjeven, tak je potřeba nosit znamení Ježíšovy smrti. Nosit to znamení té slabosti, té lidskosti. Ten Ježíšův život, ta boží sláva, vítězí na všech stránkách. S tím asi nelze než souhlasit. Bůh je vítěz, Bůh kraluje a vítězí. A ten život prostě vítězí na všech bojištích. A teďkon, když tady ten vítězný život dáme do té hliněné nádoby, tak to musí nějak spolu fungovat. A to je přesně to, o čem chci dneska mluvit. Jak to vlastně spolu funguje? Jak to udělat, abychom my ten Ježíšův život, který je vítězný, který je, abychom ho mohli, aby to mohlo být nějaké souhře, nějakém takovém propojení. A Pavel říká, no, nosíme ty znamení Ježíšovy smrti. Souvisí to s nějakou smrtí. A když mluvíme takhle v něčem, tak prostě v něčem ta boží sláva a my, v něčem to není propojitelné. Prostě něco v nás musí umřít, aby mohl být ten Ježíšův život odhalen. A Bible to pojmenovává různě, jaké to tělo, jak nepoddajné, to, co důvěřuje samo sobě, ale někdy to Bible nazývá tím starým člověkem. Že ten starý člověk v nás musí umřít, aby mohl být ukázán ten Ježíšův život. Je to buď anebo. Buď tam bude ten Ježíšův život, anebo tam bude ten náš starý člověk. Takže jde o zlomení našeho hrdého já. Jak jsem říkal, Ježíšův život je vítězný na všech bojištích. A jde o to, abychom my, kteří prohráváme ty svoje boje, abychom tam Ježíše pustili. Takže my musíme najít nějaký ten správný vztah k němu. Jak to udělat? Tak souvisí to s nějakým zlomením, že jo? A taky to asi tak možná znáte, zakusujete, že to je nějaké lámání, které není úplně příjemné. Ten náš starý člověk je takový hrdý, sebevědomý, někdy sebe ospravedlňující. Hledá svou slávu a svoje práva. Hlásí se o svoje práva. A přesně tady ten starý člověk prostě musí být zlomen, aby mohl ustoupit tomu Ježíšovu životu. Je to vyznání, nežiju už já, ale žije ve mně on. Jenže ten starý člověk se schovává. Je to rafinovaný. Někdy prostě se tak jako převlíká a nějak se... Někde v tom prvním uvěření to většinou je tak, že člověk uvěří, že ho padne, vyzná, pane, jsem hříšný, jsem špatný, vidí tu svoji slabost a bezmocnost a vlastně vydá se Kristu. Kristus přijde jako ten život, my okusíme tu jeho moc, tu slávu, ale potom se nějakým způsobem pořád jako tlačí ten starý člověk k životu. Rafinovaně. Je to těžký odhalit. Kolikrát je to úplně... To splývá, jako že to vypadá křesťansky a zbožně, ale je v tom prostě ten starý člověk. A prozradí se nějakou třeba tvrdostí, nebo vznětlivostí, anebo právě tím, že nechce ustoupit té boží slávě. Trvá na nějakém svém právu a na něčem, co... A nějak se to projeví tím, že prostě se trošku jako demaskuje. Takže protože když nás vládne ten starý člověk, tak ten Bůh prostě nemůže v nás moc dělat nějaké své boží věci. A já věřím tomu, že Bůh chce vlévat ten svůj život, tu boží slávu, do nás. Je to
Bůh je v tom štědrý a takový jako bez nějakého smlouvání, nějakých, že by to bylo jako trošku nebo něco. Prostě, že v tom je jako hojnost. V tom je prostě úplně, co to jde. Má prostě takový džbán nějaký a tak jako vodu, tak nalívá do nás ten svůj život. A tak jako voda prostě vstupuje tam, všude tam, kam může, že jo, kam jí prostě do nejhlubších pórů, kam se prostě ta voda vsakuje, tak takhle Bůh chce, aby ten život jeho do nás vlil. Obchází s tím džbánem a nalívá do nás, ale když tam je ten starý člověk nějak živý a ještě jako není demaskovaný, tak tam vlastně ten život nemůže vlít. Je tam plno. Je tam obsazeno. Ne. Není kam. A prostě my musíme vlastně jako nějak ho demaskovat a odhalit toho starého člověka, aby umřel, protože tomu životu předchází vlastně to umírání sobě. Takže my, když odhalíme nějaký takový prosazování sebe, jakou přecitlivost, jakou urážlivost, vznětlivost, jakou zlobu, závist, ale i strach, ohled na sebe, tak to vše pramení z toho starého člověka, z toho převráceného srdce. Někdy je to takový hrozně tvrdý, jako počkej, ale jak to teda, jak potom mám žít, nebo jak to, to přece je součástí normálního života, že občas člověk je přicitlivělej a občas je... Ale to je jenom taková naše, jako takový nějaký náš kompromis, jak jsme si našli jako způsob, jak žít s tím obojím. Ale jestliže chceme jako pustit to světlo do toho srdce úplně, tak je třeba odhalit tady ty věci a být tomu radikální. Mně přijde, že jako být radikální tady v tom, proti sobě, proti tomu starému člověku, je jako strašně rozumná věc, že to je něco strašně moudrýho. Prostě být v tom takový jako, radši to přeženu, radši budu radikální třeba moc, ale aby jsem toho života okusil co nejvíc. Protože jestliže to takhle neudělám, tak se znám. Já si ty omluvím všechno, já si všechno přecitlivělost a všechno, ale teď on taky přece nemusel na mě takhle vystartovat a on kdyby na mě nevystartoval, tak já bych jsem taky určitě a oni zase kdyby jsem zrovna neprocházel tady těma těžkostma, tak by jsem, jo, já jsem teď strašně takový unavený a zahlcený a všechno a já si to všechno vlastně omluvím, že nakonec z toho není pokání, ale vlastně vysvětlení. Vysvětlení, proč jsem se tak choval. Ale to je jako škoda. Jakmile se projeví takhle ten starý člověk, no tak je potřeba demaskovat. Aha, tak tady je ten prevít, který má být mrtvej. Tady je ten. Jak to, že jsem ho neodhalil dřív, tyjo, abych to... A je v tom taková měkost, je v tom takový jako odhalení, takový... Taková ochota k pokání, ochota prostě k tomu dát té boží pravdě nebo té pravdě nade mnou prostě za pravdu. Musíme v něčem i mít takový jako nový pohled na kříž. Prostě na to, že ten kříž je vlastně radost, že v tom je jako něco, že když k tomu svolím, takže nakonec mě bude líp. Že s tím božím životem je to přece lepší. Radostnější než v tom starém. V jedné knize od Roye Hešna Cesta kříže, tak on tam popisuje takové taky přirovnání červa a hada, že je velký rozdíl, když jsme napadeni, když se had nebo červ cítí napadeni, se cítí v ohrožení. Tak když třeba jdeme někde a tak my to tady moc zakošíme, ale když prostě někdo jde a stoupne na hada, tak co udělá ten had? Že jo? Cítí se ohrožený, tak okamžitě, že jo, zaútočí nebo nějak prostě vystartuje, syčí, teď se nějak styčí k nějakému útoku.
a kousne třeba, prostě zaútočí. Tak to udělá had. Což je takový obraz takového právě toho starého člověka, takového ega, kterého se něco dotkne. To pyšné já s tvrdou šíjí, když se ho něco dotkne, tak prostě to je, tak útočí, to je ten had. Ale jak se chová červ, když je napadený, když se cítí ohrožený, když na něj někdo šlápne? Nic. Rozmáčkne ho to. Nebrání se. Neklade odpor. Úplně dovolí všechno. Úplně dovolí, aby ho někdo odkopnul, rozmáčknul. A to je obrázek takové vydanosti, podřízenosti, takové úplně odevzdanosti. A četli jsme v tom žalmu 22, že vlastně je to takové, tak se cítí ten žalmista, je to prorocký žalm, který vlastně se modlí Ježíš na kříži a říká, já však jsem červ a ne člověk. Ježíš měl tady tu podřízenost, vydanost. On se stal červem, který, když na něj zaútočilo to všechno, ty naše hříchy a všechno, tak se nechal úplně rozmáčknout. Nebylo v něm píchy, nebylo v něm nějaká tvrdá šíje. Jak to se mnou se chováte? Nevíte, kdo já jsem? Vůbec to tam nebylo. V něm byla pokora, odevzdanost, podřízenost, takový charakter, kdy neupíná na sebe pozornost. A to jsou ty situace, kdy prostě, kdy my jednáme podrážděně, tak to může být ten had, může to být ten starý člověk, který prostě útočí. A tady to ponížení a různé takové, když jsme sráženi k zemi a kdy prostě se cítíme bezradní, tak jak to i popisuje tam, tak to jsou ty znamení Ježíšovy smrti, které nám může odhalit prostě toho starého člověka. Může to být ten způsob, kdy můžeme umřít sami sobě, kdy to můžeme odhalit, vyznat a nějak od toho poodstoupit a prostě říct, že takhle to nechceme. Omluvit se. A prostě přiznat barvu. Je to spojené s pokáním. A je to chvíle, kdy Bůh vlívá svůj život. Kdy vylévá svůj život. Hojnosti. Tak někdy prostě, když se mluví o tom, jako nechat se zlomit sám sebe, že to je takové jako nepříjemné, ale určitě to je to spojené s něčím nepříjemným, ale zatím je radost, zatím je život, zatím je dobré soužití, nebo je nějaký takový prostě Kristův charakter. Takže je potřeba se nechat zlomit, aby nás mohl Bůh vylít ten svůj život. Amen. Tak slyšíme se jako v modlitbě a můžeme nějak na to reagovat. Náš Pane, my když vidíme tebe a ten tvůj charakter, tak vidíme tu tvoji lásku, vidíme i ten tvůj zájem o nás. Pane, děkujeme za to, že to s náma myslíš dobře. Že to není, že by si vyžíval v tom, když my se cítíme špatně, ale tak Pane, my tak chceme odrážet ten tvůj život a chceme ho mít v sobě, Pane, chceme tak ho žít naplno. A tak prosíme, aby si nám dal odvahu tak vidět nás těma tvýma očima, aby si nám dal vidět i toho starého člověka v nás, který je nějaký zamaskovaný, tak dej nám to tak vidět, odhalit. Prosíme, Pane, za takovou citlivost na tebe, na tvýho ducha. Prosíme, Pane, za ochotu se nechat proměňovat. Tak, Pane, tady jsme, abychom tak žili ten tvůj život a vítězili tam, kde jsme a kde prostě žijeme, tak, Pane, chceme tak zakoušet ten tvůj vítězný život. A prosíme o to, aby si nám dal ten charakter beránka. Prosíme, Pane,
To, aby se mohli odrážet ten tvůj charakter. A prosíme, Pane, za tvůj pomoc tím, prosíme za tvýho ducha, za tvůj pomoc. Tak, Pane, my to sami nezvládneme, my jsme úplně bezradnými. Nemůžeme se spolíhat vůbec v tom na sebe. A tak prosíme za tvůj pomoc, Zůry. Amen. Amen. Zazpíváme píseň. Jaké je jeho jméno, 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 jaké svaté. Nádherné, bázeň budící, Immanuel, veliký král, svaté. Nádherné, bázeň budící, Immanuel, veliký král, svaté je jeho jméno, svaté. Svaté je jeho jméno, svaté je jeho jméno, svaté je jeho jméno, svaté je jeho jméno, svaté, nádherné, bázeň budící, Immanuel, veliký král, veliký. Bázeň budící, Immanuel, veliký král, ano vím, jeho jméno znám, ano vím, jeho jméno znám. Pozdvihni svůj hlas a zavolej Bohu Hosana. Zvihni svůj hlas a zavolej Bohu Hosana. Tomu, který vytrhl tě ze smrti, tomu, který pozdvihl tě z prachu, tomu patří velebnost a důstojnost a sláva. Tomu, který vytrhl tě ze smrti, tomu, který pozdvihl tě z prachu, tomu patří velebnost a důstojnost a sláva. Ano, vím, jeho jméno znám. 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 Mám tu pár oznámení. Kdybyste vy měli nějaké oznámení, tak se přidejte. Byli jsme osloveni z Prahy 10, z městského úřadu, abychom napsali takové nějaké představení sboru do toho měsíčníku Prahy 10, tak příští týden na tom budeme pracovat, tak to taková možnost nějakého takového svědectví nebo takového nějaké
jeho ukázání na nás, tak i se prosím za to modlete, aby to Bůh vedl. Na konci března, 28. března, bude farní konference, takže už se to blíží, to je vlastně za tři týdny, tak je to za chvíli. Přemýšlel jsem, že bychom zkusili otevřít tu naši kapli pro veřejnost. Teď tady v té době, kdy všechno je zavřené, lidé pořádně nemůžou někam cestovat a myslím si, že i přemýšlí nad životem, nad sebou, nad něčím, tak jsem si říkal, že bychom mohli otevřít kapli jeden den v týdnu odpoledne a jako k modlitbě za dodržení všech nějakých těch hygienických opatření, tak já bych tady to nějak tady ošéfil a dali bychom to ven na nástěnku, že prostě tady kaple je otevřená, že lidé se sem můžou přijít modlit. Tak i to je k modlitbám, i za to, aby si to Bůh použil. Takže zkusíme. Pak to mám ještě jedno oznámení, že hledáme pokladníka. Alice Jandovská skončila s tím pokladničením a tak teď potřebujeme někoho, kdo by pokračoval a vedl pokladnu. Takže jestliže o někom víte, nebo víte, že byste nějak mohli, tak je to takový docela akutní, tak je potřeba, abychom prostě někoho sehnali. Takže je to taková potřeba. Tak, máte někdo nějaké oznámení? Chcete někdo něco říct? Tak Jarda? A já toho využiju, abych vám přivez pozdravy z Jablonýho. Byli jsme v Jabloným, těsně než se to zavřelo. Taky nás Bůh vedl k tomu, protože jsme uvažovali o týhle neděli taky. Takže vás pozdravuju Šimkovi, byli jsme u nich, viděli jsme se s novomanželi Matysovými, který taky zázrakem mohli ještě na konci loňského roku uspořádat svatbu. Viděli jsme se s Wagnerovými i s Irenkou. Děkuji za modlitby. Poznává teda jenom svoje nejbližší, ale jak říká Irenka Šimková, chvála Pánu, když to na ní přijde, chválí Pána, je nadšená, je spokojená, takže přijeli jsme o tu opravdu naplnění, protože to je místo, kde Bůh žehná, jo, je to tam krásný. Vzpomínají na vás, na všechny pozdravují, říkají, že nezapomínají na ty svoje, jak bych to řekl, metodistické kořeny, jsou jinde, ne všichni teda, ale vzpomínají na vás s láskou a posílají pozdrav. Tak děkujeme za takové propojení hezké. Tak jestli teda ještě než jsou nějaké oznámení, tak zaspíváme píseň a během toho uděláme sbírku. Tak prosíme, aby jsme poslali košíček a... Se i země pominou, ale slovo tvé tu zůstává, všechny jazyky ty utichnou v ten den, až se vrátíš k nám. Nebesa i země pominou, ale slovo tvé tu zůstává, všechny jazyky ty utichnou v ten den, až se vrátíš k nám. Těším se na den, přijdeš k nám jako zkříšený beránek, připravený jsem, to vyznávám a vím, že se vrátíš k nám, mocný Pán, jako vítěz, Ježíš Pán, Immanuel, slávy král, vítěz, Ježíš Pán, Immanuel, slávy král.
utichnou v ten den, až se vrátíš k nám. Nebesa i země pominou, ale slovo tvé tu zůstává. Všechny jazyky ty utichnou v ten den, až se vrátíš k nám. Těším se na den, kdy přijdeš k nám jako skříšený beránek. Připravený jsem, to vyznávám a vím, že se vrátíš k nám, mocný Pán, jako vítěz, Ježíš Pán, Immanuel, slávy král. Můžeme poděkovat za sbírku. Otče náš, děkujeme ti za to, že nás obdařuješ vším potřebným. Děkuju za to, že můžeme i z toho, co máme, dávat na tvé dílo. Děkuju za každého, kdo přispívá. Děkuju za to, že ty miluješ toho, kdo radostně dává. Tak prosím i za to, abychom mohli ty prostředky využít moudře. Prosím i za vůbec správu těch našich financí. I za to, abychom našli někoho, kdo by mohl být tím pokladníkem, tak prosím o to tvoje vedení a o tvé požehnání. Díky tobě. Amen. A ještě bychom pokračovali v přímluvných modlitbách, jestli chcete ještě někdo něco říct k tomu, co jsme už nějak slyšeli za témata, tak pokud někdo něco máte, tak se nebojte to říct. Pokud nechcete, tak můžete říct přímo v modlitbách, tak budeme pokračovat dál. Otče náš, děkuji ti i za to dnešní slovo, za to, co jsme mohli slyšet, za to, že ty nás dobře znáš a vidíš, jak v nás ten starý člověk mnohdy povstává. Tak děkuji za to, že nás na to upozorňuješ a že taky na to nejsme sami, na ten boj. Tak prosím o tu odvahu a vytrvalost bojovat a nevzdávat to a vítězit v tobě. Děkuji za to, že nám k tomu dáváš svoje uschopnění a že s tebou nejsme poraženi, že s tebou můžeme vítězit. Děkuju ti i za ty možnosti, které máme i v téhleté době. Děkuju za ten zájem přispět do toho měsíčníku Prahy 10, tak prosím, abychom mohli sformulovat ten text tak, aby byl pro lidi srozumitelný, aby je nějakým způsobem potěšil nebo vzbudil v nich zájem a touhu potom se dozvědět více o tobě i o našem sboru, tak prosím, aby to přinesl svůj užitek, aby ses to použil, aby ses dotknul těch, kdo to budou číst a i skrze tuhletu příležitost jim dal tak na mysl to, aby hledali tebe, aby se po tobě dotazovali. Tak děkuju za to, že máme tu svobodu se veřejně vyjadřovat a prosím, abychom to využili a aby ty jsi to použil k tomu, aby to bylo k prospěchu a k požehnání pro tady ten kousek Prahy kolem nás. Díky tobě. Amen.
Amen. Pane Ježíši, děkuji ti, že vyslycháš modlitby, tak ti chci poděkovat zpětně za všechny vyslyšené modlitby. Mé jméno Ježíš Kristus. Amen. Amen. Prosíme, Pane, za celou naši zemi, tento době, prosíme za tvoji pomoc, prosíme za, aby jsi se smiloval, aby jsi dal řešení z té nemoci, Pane, prosíme za tvůj posilu pro všechny, prosím nějak nasazení, prosíme za všechny ty nemocnice. Prosíme, Pane, tvé požehnání, prosíme za úlevu a nějaké řešení, Pane, prosíme i za nás celý národ, aby nás teda mohli přiblížit tobě a otevřít ty naše oči. Amen. Amen. Děkuji ti, Pane, že jsi mě provedl covidem a že mě tak připravuješ i na to, že musím na operaci s kolenem. Děkuji ti, že jsi se mnou a že mi dáváš radost, že mi dáváš potěšení, že mi dáváš bezpečí. A hlavně, že mi dáváš svou lásku, která je bez hranic a nezná nějaké podmínky. Prosím tě, Pane, za své přátelé, ale i za ty lidi, které třeba neznám a kteří prožívají krizi kvůli restrikcím a kvůli tomu pocitu izolovanosti a osamění, které prožívají. Dej nám, Pane, oči a uši, abychom je viděli a slyšeli, abychom se nebáli vstoupit do toho jejich bezpečného kruhu a potěšit je, povzbudit. A abychom viděli i příležitosti, kdy můžeme mluvit o tvojí posile a o tvojích milostech, kterými zahrnuješ tenhle svět. Amen. Amen. Tak prosím, abychom povstali a slyšte slovo na cestu, slova požehnání. Tak slovo na cestu. Brány, zvedněte výše svá nad Praží, výše se zvedněte vchody věčné, ať může vejít král slávy. Kdo to je král slávy? Hospodin, mocný bohatýr, Hospodin, bohatýr v boji. Brány, zvedněte výše svá nad Praží, výše zvedněte vchody věčné, ať může vejít král slávy. Kdo to je král slávy? Hospodin zástupů. On je král slávy. Tak Hospodin nad tě požehná a chrání tě. Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a bude ti milostiv. Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Tak zaspíváme ještě poslední píseň. Rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválama rozespívej, rozespívej.
taky, že se stará, aby nepropadli smrti jeho lidé slabí. Svý kroky rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválám rozespívej, rozespívej, rozespívej. Vzdejme Pánu díky, novou cestu klestí. V době, která zná jen pomíjivé štěstí. Vzdejme Pánu díky, křížem přišel říci, já jsem cesta, pravda, osvobozující. Svý kroky rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválám rozespívej, rozespívej, rozespívej. Vzdejme Pánu díky, zdroji pravé spásy, doutnající oheň, láska neuhasí. Vzdejme Pánu díky, jako děti Boží, že v člověku láska, lásku stále množí. Svý kroky rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválám rozespívej, rozespívej, rozespívej. Zdejme Pánu díky, burcuje svým slovem. Starý svět už umřel, my žijeme v novém. Zdejme Pánu díky, mění dávné řády. Bůh už není v dálce, Kristus žije tady, Kristus žije tady. Svý kroky rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválama rozespívej, rozespívej, rozespívej. Svý kroky rozespívej, rozespívej, rozespívej. Chválama rozespívej, rozespívej, rozespívej.